OK, takže čau lidi, vítám vás u prvního videa na tomto kanále. Dneska jsem tady s kámošem Robinem. Zdar. A dnešní video bude takové netradiční. Budeme si dělat unboxing pyrotechniky z webu PyroKing. Mystery Box stál 1300 korun, pro Slováky 50 euro. A já už bych to moc neobkecával a můžeme jít na to. Tak, už se rozdělá balíček. A první můžeme vidět výplň. Už tam něco vidím. No, můžeš to dělat, tohle ho někam, nevím, do prdele. Tak a čím začneme? Tak já bych vzal ty kompakt. Ty bych nechal nakonec. Já bych začal opět tady od kraje. Co to je? Stroboskoby. Nice. Kolik? 6 kusů. Je to kategorie F1, na balení má 10,8 gramů. No, to bude dobrý, se těším. Tak, co máme dál? Fontánky. Happy Fontán. Je to od SR Pyro. Kategorie F1, takže od 15 let. Jo. 15 let. Takže to bude taky zajímavý. Tohle kámo, tohle mě mega zajímá. To jsem viděl někde na internetu. Eco Balls, kámo. Co to je? To bude nějaký dymovnic, ne? Můžete dělat teda? Tady to to je někde v češtině? Není. Jo, to bylo asi ty crackling bally. Nevím. Tak něco Takže dále tady máme 200 raný koberec. Na co se těším. Od Klásku. Jako, je to docela ideální délka podle mě, 200 ran. 120 decibelů to má. Kategorie F2. Dále asi nějakou dětskou prostě. To nejplák děcka. Nějaký pirátky. Počkej. Nebo něco podobného prostě. Máš tam 3 prostě výbuch, fontánka a crackling. Mám taky pocit, že tohle asi úplně nepůjde přečíst, když to je napsaný azbukou. No, tak kámo. Hele, podle toho, co ji přečtu, tak je tady napsaný P1, je to z roku 2019 a P1 to bude kategorie 1. F1. Taky možnost kámo v Rusku z kategorie F1, petardy, prostě. Jo. Zajímavý. No, tak vytáhnu další. Takže dále římánky. No to jsou 12 kusů, asi. Jo, 12 kusů, prostě klasika římánky. No, klasika úplně, 22 rán mají, kategorie F2. A pak co je tady dál? Prskavky od Pyroka. 90, doba efektu 90 vteřin. Kategorie F1, takže od 15. Tak, a můžeme se vrhnout na kompakty. Tak začni první kompaktem. Takže máme tady kompakt Monkey, opice. 16 rán. Milimetrů to má. Nevím kolik to, 20 mm. Takže tak. 20 vteřin, aha. Tak. Ty máme kompakt Dragon. 25 rán od SR Pyro. Kategorie F2. 135 gramů to má. Co je zajímavý. Jo, tady 18 mm tloušťka. 30 sekund a výška efektu 15 až 20 metrů. Dál kompakt Joker. 36 stran. 16 mm. Délka efektu 37 sekund. Jo. A poslední je low price, asi, no. 25 rán. Jo, 25 rán to má, 20 mm průměr, délka efektu 26 sekund, 15 až 20 metrů. Ale docela, jako když se na to koukám, tak to docela pěkné efekty. Já. Tak já myslím, že je super. OK, takže tohle je konec videa. Zde můžete vidět všechnu pyrotechniku z Mystery Boxu. Ještě jednou se ho projedem. Low Price Compact, Joker Compact, Compact Monkey, Compact Dragon, 12 Roma Ball,
22 shot, že? Stroboskopy, prskavky, tady je asi nějaký pirátky, bouchací kobereček 200 ranový, 4 fontánky a 3 ecoballs. Tak já myslím, že je docela dobrý a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čau. Čau.